Dobrý den, vítám vás u dalšího videa. V prvním letošním videu jsem vám slíbil miniserii o chytré domácnosti, takže se teď do toho pustíme. Nejjednodušší prvek automatizace nebo chytré domácnosti je chytrá zásuvka. Nejjednodušší je proto, že na její použití nepotřebujete ani žádné vzdělání, ani žádné nářadí. Prostě jenom dáte do zásuvky a to je všechno. Já jsem si na ukázku vybral Sonov model S26e. Vidíte, zrovna mi dorazil. U tohoto zařízení nebo obecně u zásuvek je potřeba dbát na dvě věci. Jednak, jak jsem říkal, ten model S26E, to E tam není jenom tak. E znamená tohle takhle, jak to vidíte, je to verze s kolíkem. Určitě víte, že jsou různé zásuvky britské, americké a tak dál, které mají úplně jiný tvar, ale zásuvky E a F jsou jakoby zaměnitelné. Tam prostě ty, ta, ta zástrčka tam sedí, a spousta prodlužek nebo i spotřebičů větších má nahoře na, na, té, na, na tom samci vlastně takový ty dva plíšky. To je zásuvka model F. F -ko se používá hlavně v Německu, pokud vím. U nás každopádně, ale co se týká našich předpisů, tak je správně pouze tento model E a musí mít kolík. No, podle toho to poznáte, je to zkrátka model s kolíkem. Další věc, na kterou je potřeba si dávat pozor, třeba konkrétně tato zásuvka, je 10A. To znamená, že je určená téměř výhradně ke spínání světel a podobných jakoby, menších spotřebičů. V žádném případě ji nedoporučuji dávat před troubu, myčku, rychlovarnou konvici nebo nějaký boiler, případně nějaké elektrické topení. Ta matematika je jednoduchá, je to 10x230, to znamená 2300W. Víc přes tuto zásuvku téct nemůže. Internet je sice plný videí z Turecka, kde dávají za tyhle zařízení boilery, a podobné vysokovýkonné zařízení, ale Radím vám, dobře nedělejte to, pokud nechcete vyhořet. Jo, těch 10A je tam poměrně zásadních. Já si myslím, že většina lidí bude tyhle zařízení používat opravdu na světla, ale třeba konkrétně u těch boilerů tam ta myšlenka může být a to rozhodně nedělejte. Jo, jak říkám, pokud nechcete vyhořet, tak to není úplně dobrý nápad. Každopádně, to by bylo asi dost bezpečnosti. Zástrčku dáme v tomto případě do prodlužky, aby jsme na ní viděli. Zapneme. A dáme do ní lampičku. Lampičku zapneme, ona nesvítí, protože zásuvka je v tomto stavu jakoby vypnutá, jenom publikává, protože chytá wi -Fi. Pokud s ní neuděláme teď nic dalšího, tak se zapíná tlačítkem. Lampička svítí, lampička nesvítí. Zařízení od Sonofu se párují přes aplikaci ev Link. Já už tady jednu úplně stejnou zásuvku mám, takže už tady jednou vidíte. Každopádně zařízení, když aplikaci nainstalujete, tak se jenom jednoduše zaregistrujete. Zařízení se přidává tady tím velkým pluskem. Napíše nám tady, že pro párovací režim máme 5 sekund podržet. Dokud se Tak, nezačne blikat, takže dáme vyhledávat. Teď nám si aplikace řekne o heslo do wi -Fi. tak, a vyhledává. Vyhledávání chvilku trvá. píše, že nalezl, registruje, protáhne to s účtem. Tak dáme nějaký název, ať ji taky někdy najdeme. Takže třeba lampa pro začátek a hotovo. Tak. V tuhle chvíli už máme zařízení přidané do účtu, takže ho můžeme zapnout a vypnout pomocí aplikace. Dotykem vedle se dostaneme do dalšího nastavení. U toho, u tohoto zařízení je nastavení poměrně jednoduché, jednak nám tady teda hlásí, že máme aktualizovat firmware. To udělám hned potom, ale jinak tady vidíte sdílení, kde můžete toto zařízení sdílet pro jiný účet v aplikaci Eve hodiny, kde si můžete nastavit časováč odpočítávání a časovač slučky, to má být smyčka ta aplikace je vůbec taková jako částečně česky, částečně slovenský, ale vyznat se v tom dá, tady je to poměrně jednoduchý můžete mít naprogramovaný nějaký světlo třeba nad akváriem si dovedu představit nebo něco takového tam to určitě bude fungovat dobře, pak jsou tady tři tečky Což je další menu, a tady je další nastavení. Jednak tady můžete měnit jméno zařízení, aktualizovat firmware, který se teď zrovna aktualizovat chce. A pak je tady například volba stav napájení, kde si můžete nastavit, v jakém stavu se zařízení bude nacházet ve chvíli, kdy ho odpojíte od sítě elektrické a zase ho připojíte. To znamená, teď jsme viděli tu variantu, kdy zařízení je po zapnutí vypnuté, to znamená neprůchozí, ale může tady být i varianta, kdy ho máte třeba ještě za nějakým vypínačem a když pustíte prout, tak chcete, aby naopak světlo svítilo. Takže to je ta varianta on a udržovat je, zůstat v, té, v tom nastavení, které tam bylo při vypnutí. Dále, co může být docela důležité, je tady ten indikátor toho světilka. Já třeba mám malé dítě a když to svítí, tak je to mnohem zajímavější, takže teď jste viděli, že se vypnul, teď se zase zapne. Toť asi všechno, co toto zařízení má, co se dá k něčemu nějak zásadně použít, protože jak chápete, tak je to zařízení velice jednoduché. Ještě k aplikaci Everlink K ní je důležitá jedna informace. Pod jedním účtem nemůžete mít přihlášených víc zařízení. když teď na druhém telefonu se naloguju, tak se mi tady aplikace odhlásí. Takže na jeden účet jenom na jednom místě. Co je ale dobrá zpráva, tak nám aplikace Everlink spolupracuje s Google Home, a Google Home umí spolupracovat samozřejmě s celou řadou aplikací. V tuto chvíli, kdy jsme na domovské obrazovce, tak můžeme přidat třeba s nově přidanou zásuvku. Dělá se to přes volbu přidat, nastavit zařízení, v tomto případě tady spolupráce s Googlem. A tady si můžete vybrat z celé řady aplikací a přidat je jakoby do Google Home účtu. Já už tady Evelink účet mám, takže ho budu muset odpojit a zařízení napárovat znova. Ale každopádně takhle jednoduše to funguje a Google domácnost má tu zásadní výhodu, jednak že ji můžete mít na více zařízeních zároveň otevřenou a druhá můžete velmi snadno sdílet s ostatními uživateli, kteří mají Google účet a nemusí si už dělat žádnou další registraci. Je to samozřejmě v něčem výhoda, v něčem nevýhoda. U dalších zařízení ta obsluha asi nebude úplně plnohodnotná, ale to si ukážeme až u dalších zařízení. Pro tuto chvíli k tomuto jednoduchému ovladači asi všechno a my se uvidíme u dalších zařízení a u dalšího videa. Mějte se a naschle. thank mm -hmm. you